Zonky Talks vítám Petra Menclíka, CEO pokladního systému Dotykačka. Kvůli aktuálním pandemickým opatřením jsme se s Petrem spojili online. Petře, vítejte, dobrý den. Dobrý den, moc mě těší. Před Dotykačkou jste proplul svět, a to doslova. Dokonce, když jsem si procházela váš LinkedIn, tak vy to tam máte i jako takovou životní etapu. Nevím, jestli čistě osobní nebo pracovní, proč jste tento krok udělal? No tak já jsem vlastně byl v situaci, kdy jsme prodali společnost Deltax, ve které jsem vyrostl. To byl jako můj osobní profesní inkubátor. A to člověk vždycky jako je poměrně emočně navázaný na takové firmy. A po tom, co se prodal, jak jsem prostě byl v situaci, kdy jsem ztratil profesně trošku vítr z plachet. Navíc jsem prožíval nějakou osobní krizi, rozvod a podobně, což s těma životníma etapama asi trochu souvisí. Takže nějaká jako větší změna vlastně se nabízela. Ale taky jste u toho pořád ještě tak trochu podnikal, anebo to byla čistě jenom osobní cesta? No, já jsem si zprvu myslel, že to udělám tak, že vždycky jako pojedu nějakou etapu a během toho budu kontrolovat tady svoje investice a firmy, ve kterých jsem nějakým způsobem působil. Ale ještě než jsme odpluli, tak jsem vlastně si řekl, že to není ta cesta, že já vlastně opravdu bych rád se věnoval jenom té plavbě a ne pořád někde vzadu v hlavě prostě řešil, co se děje a sledoval tady to dění. Takže já jsem se odstřihl úplně doslova a úplně a nechal jsem si tady z těch všech movitých věcí jenom dům, protože jsem se vrátil. A jinak všechny firmy, podíly, podnikání a tak jsem nechal za sebou. Tak to je opravdu velmi zajímavá životní etapa. Na co nejdůležitějšího jste během cest přišel? Z čeho třeba i doteď čerpáte? Já jsem si odnesl asi tři takové zásadní věci. Za prvé, ta první byla vlastně prožitek úplný svobody a taky úplný odpovědnosti za sebe sama a za svůj život. Protože na tom moři člověk je prostě někde na území nikoho, stejně jako v těch dalekých zemích a může se rozhodnout jako udělat prakticky cokoliv. Ale zároveň je to opravdu otázka života a smrti, protože každý tohle rozhodnutí má nebo může mít fatální dopad. Tak to je jako první věc. Ta druhá věc byl kontakt s přírodou. My jsme na té přírodě byli doslova závislí. Člověk je závislý na tom, jaký bude počasí a taky to, co bude jíst a může se radovat jako z toho všeho krásného, co vidí. No a ta třetí věc byla o lidech. Vlastně, jak Exupéry napsal, planeta Země je planeta lidí. A já si to asi myslím taky. Takže tím, jak jsme zavítali do úplně jako odlehlých míst, tak jsme taky viděli, jak rozmanitý jsou lidské kultury, jak odlišná je historie mnoha míst na světě. A zároveň prostě platí, že to lidstvo na celé planetě je jako vzájemně strašně propojené. A když bych to měl úplně jako celý shrnout jako do úplně jako jednoho slova, tak asi by to byla pokora. Pokora před tím naším osudem a životem, pokora před tou nádherou a silou přírody a moudrostí prostě rozdílných hodnot a historie těch lidí, kteří nám jsou zároveň jako hrozně blízký. Já si teď půjčím možná trošku jiný příběh. Jan Milfajt, toho možná znáte, bývalý vysoce postavený manažer Microsoftu, často mluví o svých životních zkušenostech a možná i tak trochu o nějakém syndromu vyhoření. On pracoval opravdu hodně a bez nějakého odpočinku a úplně dobře to nedopadlo. Když se ho dnes ptají, jestli by to ale dotáhlo tak daleko, kdyby víc dbal na nějaký work-life balance, když to tak řeknu, tak on odpovídá, byl bych mnohem dál. Máte to podobně? No, jako to, že ona ta práce velmi úzce souvisí jako se samotnou osobou, jo? Prostě s tím člověkem samotným a prostě ta práce nám neposkytuje dostatek jako impulzu pro to, aby jsme rostli jako osobnosti, jako, nebo respektive rostli vyváženě. A ta vyváženost
když se člověk podívá kolem sebe, je prostě všude, všude kolem nás v té přírodě a v tomhletom směru s tím naprosto souhlasím. Prostě člověk se má rozvíjet jako, jak to říct, v různých věcech a různým směrem, aby vlastně se posouval jako, jako osoba dopředu. A na to asi jenom jednostranné zaměření prostě na pracovní úsilí nestačí. No. Pojďme se trochu více zaměřit na dotykačku. Pokladní systém používá čtvrtina gastrotrhu v České republice. Restaurace, bary, kavárny ale nejsou jediné podniky, kterým dotykačka pomáhá. Tak kdo všechno, kromě právě toho gastra, dotykačku využívá? Dotykačku může používat jako ledasgro, takový ty hlavní vertikály, kromě gastra, který pro nás byl určitě jako v začátek. Jsou obchody, ať už maloobchod nebo velkoobchod, ale i služby, hlavně v segmentu health and beauty. Podíl v té naší zákaznické bázi v České republice je zhruba 60% gastro, 30% obchody a 10% služby, ale třeba v Polsku je to gastro mnohem, mnohem silnější. Tak děkuji za přiblížení a dotykačka, restaurace, hospody, bary a koronavirus. To si myslím, že kdybychom měli všechno okolo toho si tady říct, asi bychom tady seděli déle než například těch 20 minut. Ale stejně, kolik podniků se během koronavirové pandemie odpojilo a jsou naopak podniky, které se k dotykačce vlastně přidaly v rámci pandemie? My doteď jsme zaznamenali odliv asi 15% zákazníků a to celkově přes tu bázi, protože samozřejmě ta opatření se netýkají jenom toho segmentu gastra, ale stejně tak se týkají části malou obchodů. Těch 15% jsou podniky, kde se domníváme, že prostě skončili a zatím je nenahradil jiný provozovatel. A upřímně já si myslím, že to nejhorší z tohohle toho jako ekonomického pohledu teprve bude před námi. Nicméně i nás vlastně překvapuje, že prodeje nových pokladen a aktivace jsou pořád jako na velmi slušné úrovni. A mluvíme o stovkách nových pokladen za měsíc. A jsme asi zhruba na polovině prodejů jako v běžném období. Přičemž, když tam proběhlo nějaké to rozvolnění, tak ty prodeje vlastně byly větší než je dlouhodobý průměr a platí to pro všechny ty tři trhy. Takže my jsme velmi optimistický do budoucna. Vy máte poměrně širokou bázi těch klientů, tak dokážete zhodnotit z těch svých dat, který segment právě byl třeba nejméně zasažen a který byl zasažen nejvíce, mimo třeba právě to, když si tady povídáme o těch restauracích, barech a tak dál? Tak nejvíce zasažené byly podniky, na které dopadl vlastně dopadla nejvíc ta opatření. Což jsou typicky noční kluby nebo obecně podniky orientované na noční život. Tam ten propad byl naprosto drastický, protože ani nebylo možné to vlastně nahradit žádnou jinou formou fungování prodeje nebo služeb. Ty podniky, které byly zasaženy nejméně, tak mezi ně se řadí kavárny a bystra, protože ty principu vlastně fungují víc přes den a jsou zařízeny na vlastně prodej sebou. Takže u těch ty tržby proklesly v podstatě o 15% na roční bázi. To znamená, že ten segment, který z toho ještě vyvázl, když to tak řeknu, poměrně dobře, tak tam ten pokles byl 15% a tam tedy, jak vy mluvíte třeba o těch nočních podnicích a tak dál, dokážete to taky třeba procentuálně nějak vystihnout? Dokážeme, ale tam to procento je prakticky už jako zkreslené, protože fakticky, když si představíte diskotéku, tak tam, nebo úplně jako noční klub, tak tam není cesta. Takže samozřejmě přes léto byly tyhle otevřeny, takže tam to zafungovalo, takže na té roční bázi vlastně to bylo už propad o 61%, ale fakticky během samotného lockdownu to je nula. Prostě ty podniky nefungují vůbec. Dotykačka podporuje iniciativu Zachraň hospodu, která skrze prodej voucherů podporuje zasažené restaurace a jiné podniky. Pomáhali jste i nějak jinak než touto iniciativou?
My jsme vlastně už od začátku, nebo úplně na začátku při tom prvním lockdownu, jsme si sedli a říkali jsme si, co by vlastně těm podnikatelům opravdu pomohlo. A když jsme se koukali do těch dat, tak jsme zjistili, že podniky, které nějakým způsobem zůstaly otevřeny, tak vlastně se v těch tržbách propadly relativně málo. Takže přišla myšlenka s tím, že uděláme portál, který bude nejenom pro gastropodniky, ale bude pro kohokoliv, kdo má co nabídnout. A přišli jsme s projektem Vyzvedni si. A celý ten projekt byl prostě zaměřen na to, aby jsme umožnili těm menším podnikům nějakým způsobem nezavřít. A Vyzvedni si funguje dál. Není to jenom pro uživatele pokladního systému dotykačka, je pro všechny, je zdarma. Přidali jsme tam nějaké další funkce, takže už je možné vlastně platit přes tu platformu. A máme z toho radost, protože vidíme, že to těm podnikům opravdu pomohlo. A to je jako jedna rovina té pomoci. Poměrně dost s tím souvisí ta druhá rovina, protože spoustu těch podnikatelů potřebovalo dodat nějaké světlo na konci tunelu, prostě nějakou jako důvěru a naději, že z toho bude cesta ven. A to je ta druhá část. A zároveň jsme se rozhodli, že abychom podpořili snahy, aby stát nějakým způsobem podpořil ty podnikatele v těch segmentech, tak jsme se rozhodli, že začneme pravidelně publikovat tržní data a ve spolupráci s Asociací malého středního podnikání jsme vlastně podporovali kampaň za to, aby se zejména v tom gastru těm podnikatelům dostalo nějaké pomoci od státu. A Zachraň hospodu, to patří právě asi do té kategorie prostě naděje, jo, že má smysl bojovat dál, hledat cesty, jak fungovat, a myslím si, že to řadě podnikatelů prostě pomohlo vlastně najít cestu, jak fungovat i v tomhle době, která umožňuje jenom omezeným způsobem, jak fungovat. Petře, jaké máte plány s dotykačkou? Vy mimo Česko fungujete v Polsku, na Slovensku, Německu, částečně i v dalších zemích. Tak jaká je ta vaše další meta? My musíme udržet růst, to je pro nás samozřejmě jako firmu extrémně důležité. A potřebujeme se vždycky na každém z těch trhů dostat nad nějaký kritický počet uživatelů, abychom byli schopni vlastně držet dobrou cenu pro ty podnikatele a dávalo smysl tam mít týmy pro podporu a podobně. Takže zatímco v Česku jsme jednička, což na nás klade tady velké nároky, aby jsme jedničkou zůstali, tak v Polsku takhle daleko ještě nejsme a chtěli bychom se během 2 let dostat na stejná absolutní čísla, jako máme dneska v Čechách a posunout se v tom pomyslném žebříčku držního podílu. Slovensko je menší trh, ale přesto zajímavá příležitost, takže tam je spoustu prostoru pro růst taky. Pro nás stále zůstává otazníkem Německo, kde sice máme nějaké menší množství platících zákazníků, ale je to prostě trh, který je velmi odlišný, takže tam ještě budeme přemýšlet a koukáme se i na další trhy v regionu v střední Evropy, jako je třeba Maďarsko, anebo potom víc na východ Balkán, kde máme nějaké synergie v rámci skupiny Solita, kam dotykačka patří. Poslední otázka, jaký největší sen s dotykačkou máte? No tak teď bych řekl, že největší sen je, aby se vrátil rozum do naší společnosti a co nejvíc lidí se nechalo očkovat proti covidu a mohli jsme jít zase na dobré jídlo, pivo a nebo pro něco do obchodu na rohu. No a co se týká vize s dotykačkou, tak já prostě bych byl nadšený, kdyby se podařilo naplňovat takovou naši jako vizi, jo, kde by dotykačka měla být všestranná a zároveň jako super jednoduchý nástroj, stejně jako jsou dneska chytré telefony. A pro každého toho malého podnikatele byla právě tím, co ke své restauraci, obchodu nebo provozovně potřebuje. A nebylo k tomu nutné nic víc, než ji prostě rozbalit a používat. Petře, moc vám děkuji za online návštěvu. Také mě těšilo. To byl Petr Menclík a Zonky Talks.